Dobrý den, dovolím si vám poslat malý videonávod ohledně správy třídní knihy, která vám přibyla do vašich funkcí ve škole online. Možná si všimnete, že tady u jména vám přibylo administrátor. Není to prosím vás kompletní administrátor, jenom jsem vám přidal některá administrátorská práva, abyste mohli právě spravovat tu třídní knihu. Takže nyní vám ukážu, jak si můžete tu třídní knihu spravit a případně přečíslovat hodiny v podstatě velmi snadno. Takže vlezete si tady do třídní kniha a úplně dole je zpráva třídní knihy. Tady máte přednastavený první pololetí, vyberete si třídu, ve které učíte. Pozor, můžete spravovat vlastně prakticky všechny třídní knihy, jo? Takže prosím jenom spravujte jen své. Takže já u té Magdy jsem si tady vybral 4DC, vyberu si její anglický jazyk a tady je prosím vás skupina a tam je důležité vybrat skupinu, kterou učíte. Pokud dáte špatnou skupinu, tak vám to vyjede jenom, co se tam odučili v tom daném období. Uvedu příklad, zkusím tam dát celou třídu Magdě, protože celou třídu neučí, dám zobrazit a ukáže se jí, musím kliknout ještě. A tady si ukáže 1 hodina, protože pravděpodobně 1 hodinu učila celou třídu nějaký supl. Toho si všímat nemusíte, vám jde o ty hodiny, ty vaše. Takže já dám tady změnit parametr, rozkliknu a myslím, že Magda učí 1CR, ta skupinu CR ve 4DC, takže dám skupinu CR, rozkliknu a tady má vlastně všechny zápisy té své třídy. Jo, tady dole je vidět, že to jsou 3 stránky, takže není to všechno. A tady už můžete buď jedním klikem, a to tímhle dole, přečíslovat hodiny a oni se vám všechny seřadí od jedničky do konce. A případně si můžete projít i co jste zapsali a v podstatě jednoduchým 2 klikem si můžete i přepsat, kdyby se vám tam něco nelíbilo nebo jste udělali někde chybu a tak dále. Jo? Takže takhle si můžete spravovat. Důležité je prosím vás potom tady uložit. Když neuložíte, nebude to tam. Jo? Takže tímto můžete spravovat svou třídní knihu a můžete snadno zjistit, jestli máte v pořádku přečíslování a zapsáno. Tak děkuji, to je vše zatím.